Benátsko je italský region plný prestižních rezidencí. Naše slow tour právě začíná. Není špatné být paní takové vily. Paní hraběnka. Promiňte? Ano? Dobrý den. Dobrý den. Mám domluvenou prohlídku vily, budu se vdávat. Aha. Mluvila jsem po telefonu s panem hrabětem a jsem tady doladit poslední detaily. Tak povídejte. Chtěla jsem se poradit Ano? o dekoracích na stolech. Mohla byste mi možná pomoci? Už jste přemýšlela třeba nad kaktusy? Ne, popravdě nás tohle nenapadlo. Vážně ne? Je to originální, chápete? Kaktusy. Kdo by je dával jako dekoraci na stůl? Přesně. Proto to tak děláme. Originalitou budeme rozvíjet dědictví zdejší šlechty, její poznání a inspirovat se jedinečnými okamžiky v historii Itálie, které nám všichni závidí. Pojďte dál. Tohle Ano. taky musíte vidět. Podívejte, tohle byl... biskup, proto tady visí. Máte úžasné předky. Skutečně velmi úžasné. Například tady, vidíte, to je Marcel. Podobá se Mozartovi. Vidíte. A pak tu jsou všechny naše obrazy, naše věci a starožitnosti. Pokud popojdeme tímhle směrem, podívejte se na tu místnost. Je přímo stělesněním čisté krásy, elegance a zároveň střídmosti. Všechno je velice jednoduché, takové hodně italské, prostě renesanční. Stělesňuje to nás samotné. To je rodina. Ano. Všichni jsou noblesní a také velmi vznešení. To je řečeno poněkud mírně, ne? Víte, co chci říct, ne? Pojďte sem, pojďte, chci vám ukázat. Podívejte, Jákopo. Dobrý den. Jákopo? Ano, to jsem já. Dobrý den. Dobrý den. Úplně jsem se nechala unést. Už jsem se tu cítila jako Nashledanou. paní domu, ale skutečným pánem domu je tu Jacopo Marcello. Potomek rodiny Marcello. Jsme potomky adoptivního syna římského císaře Augusta. Díky kterému měli Benátky svá dožata a admirály. Historie této šlechtické rodiny sahá až do 10. století našeho letopočtu. No páni, to je ale velký prostor, obrovská místnost. Malý salonek na oslavy. No teda, Místnost byla v 18. století opatřena freskami na počest svatby jedné jak dívky. jinak, kvůli svatbě. Jistě, tato dívka se jmenovala Alessandra, proto každá ze 4 fresek představuje jeden důležitý moment v životě Alexandra Aha. Velikého. A první ze 4 fresek v tomto sále vyobrazuje právě svatbu Alexandra Velikého. Aha, ano, S Rosanou. Aziatka. Aziatka. Další z momentů zachycuje Campaspé, 16letou dívku, o které se tvrdilo, že je nejkrásnější ženou Asie. Alexandr Veliký požádal malíře Apelea, aby ji vymaloval, aby měl její krásu stále na očích. Apelles? Apelles. Znáte rčení ani jediný den bez tvůrčí činnosti? To neznám, ale to řekl říkám ten také. Apelles. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, vaše káva? Díky. Není zač. Nádhera, krásné přivítání. Jak jste se vyspala? Fantasticky, po anglicku, jako bych byla součástí toho všeho. Lidem se moc líbí, když nás mohou pozorovat v našem běžném životě. A tady to je. Od opečovávání zahrádky, restaurování domu, až třeba po přijímání hostů. Zkrátka je to skoro, jako by se návštěvníci vrátili o několik staletí nebo tisíciletí zpátky v čase, že? Žijeme v povrchním světě a účelem cestování je pro nás nacházet pravdu. Proto tady nic nepředstíráme, jsme pány tohoto domu a proto se jakožto dobří páni snažíme přijímat turisty tím nejlepším možným způsobem. Během své cesty na kole po vilách Benátska jsem porozuměla duchu tohoto regionu. A naprosto souhlasím s tím, že jste v dokonalém souladu s naší slow tour. Tak to je pěkné.
Naschledanou. Šťastnou Díky. cestu. Na viděnou. Soukromé letiště vily Bagnoli. Abychom mohli navštívit další z našich vil, potřebujeme k tomu letadlo, jako v případě plantáží v Jižní Americe. Prosím tě, kolik hodin už máš nalétáno? 600. To není málo. To je docela dost. Unese mě to vůbec? Jistě, teď ještě nohy. Teď ještě nohy. Jejda, to jsem nechtěl. To nic. Toto je panství Bagnoli o celkové rozloze 600 hektarů. Pole, vinice, bioplynová stanice na kukuřici a hnůj z chovné stanice hovězího dobytka. Tady je samotná vila, která je zasazena uprostřed obytné zóny pozemku, takzvaná Bagnoli di Sopra. Tohle je okresní silnice vedoucí z Moncelíče k Jaderskému moři. Pod námi můžeme vidět zahradu, ovocný sad a vinné sklípky. Tady se nacházíme přímo u vily, to je nádhera. Panství Bagnoli je i název vily? Panství Bagnoli je název celého pozemku. Máme historické doklady pocházející z doby před rokem 1000. Od poloviny 17. století bylo panství postoupeno nejjasnější republice Benátské, která jej prodala rodině Widman. Výraznou postavou rodiny byl Ludovico, přítel Goldonyho. Goldony se chtěl svému příteli odvděčit za jeho nesmírnou pohostinnost a proto tu sepsal své skvělé komedie. Goldony tu býval hostem. V této vile probíhaly zkoušky jeho divadelních her. Můj muž za ní nechodí, jinak bych se o tom už dávno dozvěděla. Řekla bych mu to. Řekla bych mu to, abych neschytala nějakou ránu. To byla nádhera, šlo vám to. Jaké to je hrát divadlo na takovém místě? Je to úžasné. Člověka to dojímá. Výborné herečky. Odsud můžeme obdivovat stavbu pravé benátské vily, panské vily se zemědělským zázemím. Jedná se o typickou benátskou vilu, protože je tu vila, je tu zahrada a zahrada končí zdí s velkou bránou. A za domem je potom všechno to, co je na půl cesty mezi zahradou a částí čistě zemědělskou. Jsme tady moc šťastní. Je to jako divadelní jeviště, kde role zákulisí je velice důležitá, vinné sklípky. Bagnoli je opravdu překrásné místo. Je plné dokonalé symetrie a neexistuje básník ani štětec, který by jej dokázal přesně zachytit. Tolik dobré práce je na něm odvedeno. Pojďte nyní za mnou a sami se přesvědčte. Toto je vinný sklípek, nejlepší část zemědělského úseku pozemku. Tady najdeš víno Friularo. Jsme v provincii Benátsko a víno tu mají friulské. Ne Friularo. Co to znamená? Je to stará odrůda vína. V dobách nejjasnější republiky Benátské to bylo nejznámější víno z jejího území. Bylo to víno, které se nekazilo, když si ho námořníci brávali sebou na dlouhé plavby. Skutečné cestovní víno a přípitkem tímto cestovním vínem končí naše cesta po benátských vilách.